Walking through the door of this old and lonely place that used to feel like us, remembering the only thing that made me feel like I was worth the love. We used to hold hands, now I dance alone. We had springs. Krásný večer, dámy a pánové, milí rodiče, prarodiče, sourozenci, zkrátka vy všichni, kteří jste si přišli užít dnešní večer s našimi maturanty. Rádi na sále kulturního centra Golf Semily vidíme taky všechny. Studenty, absolventy a hlavně učitele našeho gymnázia. Je nám opravdu ctí a zároveň potěšením, že vás i v letošním roce můžeme tímto slavnostním večerem provádět právě my dva. Tak jo, jdeme na to. Dámy a pánové, vítejte na 68. maturitním plese Gymnázia Ivana Olbrachta. Je to tak, již po 68. budeme dnes večer předávat šerpy těm, kteří vydrželi a jsou už jen malý krůček od velkého finále. Jako vždy v nás čeká večer plný zábavy, tance, ale také tradic a oficialit, které ke každému maturitnímu plesu neodmyslitelně patří. No a jednu z tradic, zahájení plesu ředitelem školy, si právě nyní splníme. Přivítejte společně s námi ředitele gymnázia Jindřicha Vojtu. Dámy a pánové, dobrý večer. Já bych vás chtěl jménem gymnázia Semily přivítat na tomto maturitním plese. Nebudu mluvit dlouho, mám jen dvě myšlenky. První, doufám, že vydrží. První poděkování. Těchto zeměpisných šířkách se málo děkuje. Já bych chtěl poděkovat. Chtěl bych poděkovat oběma třídním profesorkám. Paní Kamile Wiesnerové a paní Lucii Pospíšilové, které přivedly naše maturanty až sem. Prosím, potlesk pro ně. Děkuji. Děkuji i Martinovi Krajícovi, děkuji Cesternérové, třídnímu 3. ročníku a Septimy, protože ti vedli studenty Septimy a 3. ročníku, kteří připravují zázemí pro tento ples a připravují tombu, starají se, pomáhají. A děkuji i těm aktivním rodičům, kteří nám přišli pomoct, protože bez nich se chci vykonat. Mám velkou radost, že Natálie je tady, kromě toho druhého pána, který už není jenom moderátorem, ale taky naším kantorem, což je naprosto neuvěřitelné. Já jsem rád, že Štěpán Strnad je to taky a já si myslím, že nám nehrozí nic špatného. Bude to krásný večer, záleží na nás, jak si užijeme. Prosím, když sleduju konkurence, tak konkurence směřuje spíše k profesionálnímu přetančení a směřuje spíše k tomu, co mě připomíná improvizovaný fitness program. Naši studenti oktávy a čtvrťáku mají připravené přetančení, držte jim palce a pokud se jim náhodou něco nepovede, tak se vůbec nic neděje, přistupují k tomu zodpovědně, tak jim držte palce. Já se těším na to, až budou přicházet v těch krásných robách, protože to už nejsou žádné slečny, které jsem přijímal ke studiu před 4 lety nebo před 8 lety, a nejsou to žádní kluci, ale budou to distingovaní gentlemani. Dámy a pánové, přeji vám krásný večer, užijte si ho, připijím na vaše zdraví na tento večer a hlídejte si své skleničky. Hezký večer. Moc děkujeme panu řediteli za milá slova úvodem. Čau, Sučo, tohle co dneska děláš? No, ještě nevím, proč se ptáš? No, Polky, pojďte s náma kolik? No, a kam? A v kolik? Jdeme v 8, klasický do musicalu Oktáva. Jo, to nezní vůbec špatně. No a co ty? Jak se máš? Teď to nech toho, prosím tě. Já už se musím jít na čančet.
Oni už mě opouštějí. 8 roků, takovou dobu jsem je měla. To jsou jak moje druhý děti. A teď mě odcházejí. Já nevím, co tady bez nich budu dělat. Samotinka. Já už takhle určitě dobrou třídu mít nebudu. Ty byly tak úžasný. Ach jo. Dobrý den, paní učitelko, tady Aneška. Ježiši, Aneško, dobrý den, co se děje? Pojďte s náma dneska na party. Dneska? Už takhle brzo? Já nestíhám. Vlasy, Aneško, víš, jak mě trvá dlouho líčení. To si děláš srandu takhle brzo, no já musím letět. No rychle, kluci už tam jsou.
to Central Bay. Welcome to Central Bay.
maturantkou Oktávy 2025 je Adéla Brávlerová. Potkáte v Itálii osobu v pruhovaném oblečení s drinkem Sex on the Beach v ruce, bude to bez pochyby naše Áďa. Nejen, že se vyzná v historii a literatuře, ale určitě vám i poví, jak dopadl poslední závod Formule 1. Milovnice Formule 1 Adéla Brávlerová. Aneška je kombinace stand-up komika, muzikanta a osobního terapeuta. Je tak empatická, že ti rozumí ještě než začneš mluvit. Se tě moc nepustí ke slovu, ale odpustíš jí to, protože je pohotová, vtipná a nenechá tě ve štychu. Další krásnou maturantkou je Aneška C. Pro svou šerku si přichází Artuš Hašek. Autor z nepokojivých básní, třídní mistr ve hře Gwen, který je schopný přijít pozdě i na odpoledku, protože zaspal. Budoucí Rimbu Snoop Dugidogido, který miluje divadlo, literaturu, němčinu a starověké psaní na papíru. Proto ho uvidíš vždy jenom s brkem v ruce. Artuš Hašek. Vždy do toho dává celé srdce. Dokonce napsala příručku pro tanec a sama ji ilustrovala. Markéta Hedvičáková. Možná bychom se mohli trochu rozsvítit, aby jsme viděli i další maturanty.
šachu. Budí světlo. To jsou časné, prosím, světlo na sále, děkujeme, tak je to lepší. Další maturantkou na červeném koberci je Nicole Hetfleischová. Studovala rok v Austrálii, ale jejich nádorů nepřebrala, takže pořád je to jeden z nejmilejších a nejochotnějších lidí, co můžete znát. Je tak obětavá, že ani na vytvoření školní plachty neumí říct ne, i když by si tím ušetřila opravdu velkou spoustu nervů. Maturantkou na červeném koberci je Nicole Hetfleischová. Uprostřed tornáda. Milovník hudby a elegance. Krištof je nenápadnou, ale nepřehlédnutelnou osobností, která má vždy co říct, i když to někdy říká svým výrazem než slovy. Dalším maturantem dnešního večera je Krištof Hlava. Připraven už je Jiří Holubec. Jirko, pojď si pro svoji šerpu. Jeden z nejchytřejších lidí, které můžete potkat, ale nepoznáte to, protože sám vám to neřekne. Je tichý, ale když se s ním dáte do řeči, stojí to za to. Svoji šerpu a květinu má také Jiří Holubec. Ve sluchátkách nebo na baru gin tonicem v ruce. Milovnice Taylor Swift, Tereza Houžvíčková. Pro svou šerpu si nyní přijde Lenka Chmelíková.
kterou se můžou spolehnout jak studenti, tak učitelé. Všichni se bojí, protože až Lenka odmaturuje, účast na školních olympiádách spadne na nulu a školní 3D tiskárna už v životě nebude fungovat. Lenka Chmelíková. Protože má v zásobě víc historek než Netflix seriálů. Svým chuťákem a kreativitou vám ukáže, že i každého obyčejného člověka zvládne přeměnit na řeckého boha. Další krásnou studentkou je Lucie Klémová. Na červeném koberci je již připraven Alex Kobr. Co umí pobavit i v krizových situacích. Nikdy neřekne ne dobré párty ani dobrému nápadu, občas ani špatnému a budoucnost ta se mu sama přizpůsobí. Dalším maturantem Oktávy 2025 je Alex Kobr. Můžete si být jistí, že to bude nejen hotové, ale i pořádná sranda. Anastácia Morozová! Niko Movsesian.
doklady má vypočítaný dřív, než je učitel zadá a ještě se ostatních ptá, už to máš hotový? Řekni mi, až to budeš mít. Přesně takový je Niko Movsesian. Je to chodící lékárnička. I Balgin, náplasti i tabletky na zažívání vytáhne i na poušti. Tak snad je má i dnes Veronika Rychanická. Pro svou šerpu si přichází Petr Pavlata. Jeden z nejvlivnějších lidí na světě, dokud ho neuvidíte hrát CSko. Na první pohled možná nenápadný kluk, ale když je mezi svými, určitě ho nepřehlédnete. V jeho přítomnosti je vždycky dobrá nálada a garance smíchu je zaručena. Dámy a pánové, Petr Pavlata. Mezi lidmi ho nikdy nepřehlédnete. Jeden den vás zaujme jeho krásná hříva a den na to nebude mít na hlavě nic. I když ho ve škole na první hodinu asi nikdy neuvidíte, večer ho určitě potkáte na baru. Vojtěch Plšek. Červený koberec patří Simoně Ploškové.
jejím krásným zrzavým vlasům v davu určitě nepřehlédnete. O víkendu ji pravděpodobně potkáte v nejbližším baru s pivem v ruce. Simča má své priority, ale docházka ani vstávání mezi ně rozhodně nepatří. Simča Plštová! Oktávy 2025 je Nela Sadílková. Seznamte se s naší sportovní superstar, která se snad nikdy nezastaví. Ve svém volném čase ji potkáte na vodě, ale na pořádné párty vodu nikdy nepije. Její smích je nakažlivější než chřipka a nudu s ní rozhodně nezažijete, protože ji sama nezná. Nela Sadílková! Mozek jdou skvěle dohromady. S jeho smyslem pro humor a pohodovou povahou je těžké se nesmát. Pokud ho zrovna nenajdete u zrcadla, divuje svůj účes. Václav Svoboda! Výčet studentů Oktávy uzavírá Matyáš Zahradník.
Matyáš je pohodář, který přináší vždy dobrou náladu a pozitivní energii. Dokáže rozesmát každého kolem sebe a i když ho ve škole nikdy před 8 hodinou ranní neuvidíte, vždy na začátek hodiny přijde včas. A po maturitě to bude cestovat a poznávat svět. Poslední z řad studentů Oktávie Matyáš Zahradník. Poprosíme zástupce, aby přišli ošerpovat třídní profesorku Lucii Pospíšilovou, pana ředitele a pana zástupce. Paní třídní, která dostala nádhernou květinu. Já jsem to vlastně zbyl, víš. My jsme si souzený, já to vím, my jsme si souzený. Děkuju. A nyní vás, milí maturanti, poprosíme, než se rozutečete, abyste se všichni seřadili na červeném koberci na společnou fotku celé třídy i s panem ředitelem, s panem zástupcem a s paní třídní. Vážení pane řediteli, vážené paní profesorky, vážení páni profesoři, milá rodino, kamarádi, dámy a pánové. Dovolte nám, abychom vás jménem letošních maturantů srdečně přivítali na našem maturitním plese. Dnešní večer je nejen oslavou našich společných úspěchů, ale také příležitostí rozloučit se s jednou významnou etapou našeho života. Za sebou máme 4 a 8 let, které někdy působily jako nekonečná cesta, plná učení, testů a zkoušení. Ta cesta ale utekla příliš rychle. Dnešek je ale o oslavě našich profesorů, kteří nás vedli nejen k uznání, ale také k dospělosti. Byli jste našimi průvodci světem literatury, biologie, dějepisu i dalších předmětů, které nám zůstaly v srdci. Nebo alespoň v poznámkách na příští test a na zácích plázení po taškách. Děkujeme za vaši trpělivost a podporu, která nám pomáhala překonávat naši občasnost, možná spíš časovou prokrastinaci. Díky patří i našim rodičům. Bez vaší podpory, povzbuzení a občas i jemného postrčení bychom to dnes nebyli. A taky bez vašeho stálého hlídání známek a počítání absence. Zvláštní dík si zaslouží i vedení školy a všichni, kteří se stávali o to, aby nám nic nechybělo. Ať už šlo o školní výlety, exkurze, nebo prostě jen to, že ve třídě jsme úplně vyloženě nezmrzli. A občas nám i ten internet šel. Dnešní večer je ale především naše oslava. Je to příležitost zapomenout na stres učení, na maturitu a psaní přijímaček na vysoké škole. Užijme si poslední společné okamžiky v této sestavě. Věřte, že i když se za několik měsíců rozprchneme, každý jinam, vzpomínky na tyto roky a na tento večer s námi zůstanou. Abychom tu nebyli moc dlouho, měli bychom si vzít v srdci slova naší milované paní učitelky Wiesnerové. A budeme struční
jasný a výstižný. Děkujeme všem a přejeme vám, abyste si to dnes užili, protože dnešní večer bude vážně masivní. A více ještě masivní. Za 4. ročník Mahránska. A za oktávu Verča Ekanická. You were always there to heal my scars. And into the dawn I do my best to try and find some sleep, but you still keep me up. We used to hold hands, now I dance alone. We had Springsteen playing so loud. We danced in the dark till it felt like home. With you home was anywhere. But you will never be left behind. Give me a moment, I need just a little more time. If I could, I would have made things right. But we can't go back to the way that we used to love. Never apart, you're still running through my blood. But we can't go back to the way that we used to love. But we can't go back to the way that we used to. But I can't escape, you're still in my head. I'm running from the emptiness. But I can't escape, you're still in my head. I'm running from the emptiness. But I can't escape, you're still in my head. Oh, I'm running from the emptiness. But I can't escape, you're still in my head. Oh, I'm running from the emptiness.
still running through my blood. But we can't go